Moravské kníže Rostislav, zdraví Bazilea Konstantinopolského, císaře římského lidu a ochránců křesťanské víry, pronesl slavnostním hlasem medvěd. Ljuboslav to okamžitě zvučným hlasem překládal. Kníže Rostislav se ti klaní, pozdravuje tě a posílá ti tyto dary, pokračoval medvěd, a Ljuboslav opět jeho slova hned přeložil. Medvěd jemně strčil do Slavomíra, ten pokročil, položil před císaře truhličku a otevřel ji. Jeden z hodnostářů, stojících vedle trůnu, se naklonil, nahlédl do truhličky a ušklíbl se. Medvěd si toho všiml, ale nenechal se vyvést z rovnováhy. Kníže Rostislav, tě chce požádat, Bazile, císařů římského lidu, o zřízení biskupstva moravského. Ljuboslav hebitě přeložil, co medvěd řekl. Bazileus Michail se zatvářil, jako by přemýšlel, pak kývl na mladého, bezvousého muže nalevo od trůnu. Ten okamžitě přiskočil a podal Bazileovi pohár. Bazileus se napil, pak ještě jednou a pohár vrátil. Pomalu se otočil vpravo a něco řekl. Na to pokročil kupředu patriarcha Fotios a chvíli mluvil. Bazileus se opýtal patriarchu na jeho měnku, vysvětloval šeptem Ljuboslav. Ten však tvrdí, že moravské křesťanstvo potřebuje ještě zosilnit, než tam bude možné zriadit samostatné biskupstvo. Lepšie bude tam zpočátku poslat misionára, který by tam najprv pomohl křesťanstvo šířit. Bazileus se opět na něco zeptal a patriarcha mu obšírně odpověděl. Pak se Bazileus zase na něco zeptal, sobě měl dojem, že tam zaslechl něco jako Metodius a snad i Konstantin filosof. Patriarcha zavrtěl hlavou a odpověděl překvapivě krátce. Soběkovi se zdálo, že tam zaslechl i něco o Bulgárii. Ljuboslav šeptem vysvětloval. Bazileus se opýtal, koho by patriarcha odporučal poslat na Moravu. Či by bylo možné tam poslat Konstantína, který se tak osvědčil u Chazarů, možno aj s bratom Metodiom. Patriarcha to prehlásil za nemožné, protože Konstantín se připravuje na misijní cestu do Bulgárie. Bazileus se opět zatvářil, že přemýšlí. Pak neznatelným gestem k sobě znovu přivolal eunucha s pohárem a napil se. Dlouho se tvářil zamyšleně a pak něco řekl. Je jasné, že keď půjdu do Bulgárie, nemůžu jít na Moravu, přeložil šeptem Ljuboslav. Patriarcha Fotios vypadal nadmíru spokojeně. Pak se Bazileus otočil k moravskému poselstvu a něco řekl. Ljuboslav to hlasitě přeložil. Bazileus se pokusí nájsť někoho vhodného pre misiu na Morave. Žiaľ, teraz nemá nikoho dostatečně připraveného, lebo Konstantin filozof, který by bol skvělým kandidátom pre takúto robotu, bude pôsobiť v Bulgárii. Bulgárii, sklamaně skoro vykřikl sobiek. Celé to zašumělo podivem nad takovým nepřijatelným porušením etikety. Bazileus pohlédl na soběka a něco řekl. Bazileus se pýtá, či poznáte Bulgárii, či jste putovali do Konstantinopole cez ní.
prořil Ljuboslav. Soběk se podíval na medvěda a zašeptal, ale jak ta est? Nahlas řekl, ano, v Bulgárii nás donutili změnit cestu a tak jsme sem přišli skrz průzmy Gvarbica. Klíčové slovo Bazileovi neuniklo. Zrudl a pohledl na Ljuboslava. Ten vypadal, jako by se nejraději propadl a neříkal nic. Bazileus mu ledovým hlasem krátce něco přikázal. Ljuboslav začal koktat a přerývavě snad něco překládal, snad vysvětloval. Soběk měl dojem, že ze všeho nejvíc, především sám sebe obhajuje. Ale slovo Varbica tam Soběk, který na ně čekal, přece jen zaslechl. Bazileus se obrátil k Soběkovi a s potlačovaným vztekem se na něco zeptal. Pak kývl na Ljuboslava. Ten neochotně otázku přeložil. Bazileus se pýtá, co ještě jste viděli v Bulgárii. Soběk pohlédl na medvěda, ten je neznatelně přikývl. Soběk pevným hlasem pronesl. Viděli jsme hodně zajímavých věcí v Bulgárii. Nejvíc nás však zaujal pohár, z kterého pil chán Boris. Ljuboslav pohlédl vyčítavě na Soběka a mlčel. Bazileus vyštěkl rozkaz a Ljuboslav blekotavě řekl asi dvě nebo tři věty. Bazileus se na něco zeptal a Soběk v otázce zaslechl slovo Nikeforos. Bazileus se pýtá, aký to bol pohár, chvějícím se hlasem překládal Ljuboslav. Byla to lidská lebka navrch vykládaná stříbrom, odpověděl pevným hlasem Soběk. Ljuboslav odpověď přeložil. Bazileus ji zjevně očekával. Něco řekl, nejspíš zaklel. Povolal k sobě mladíka s pohárem a napil se. Pak pohledl na patriarchu Fótia a dlouze mlčel. Zřejmě se již trochu uklidnil, protože znovu něco řekl ledovým hlasem. Patriarcha se zatvářil nesouhlasně a začal něco vysvětlovat. Bazileus mu skočil do řeči a řekl jednu hodně krátkou větu. Na to patriarcha zmlkl. Bazileus se otočil zpět k moravským poslům a zase něco řekl. Patriarcha vypadal velmi rozlobeně. Ceremoniář pokynul rukou a dal jasně najevo, že slyšení je u konce. Během couvání strůní síně se Soběkovi zdálo, že zahlédl zástupu kleriků Metoděje. Ljuboslav přitom vzrušeně překládal, či spíš popisoval, co si Bazileus s patriarchou řekli. Bazileus vyčítal patriarchovi, že chce poslat věrozvěstou do Bulgárii, keď Bulgári si pre svoje správanie nič takého nezaslúžia. Patriarcha oponoval, že vyslanie Konštantína do Bulgárie priťahne viac z Bulgárie k nám a oni nás prestanú ohrozovať. Ale Bazileus rozhodol, že Konštantín aj s bratom Metódiom půjdu šíriť kresťanstvo na Moravu. Nebudeš teď kvůli nám u Bazilea v nemilosti? Staral se medvěd. A Bazileus ma skoro vôbec nepozná, ale nie som si istý, ako sa zachová Parakojmo menos Damian. Staral se Ljuboslav. Možno mi dá vyrezať jazyk. A co patriarcha Fótios? Zatvářil se skoro provinile Soběk. Ljuboslav jen bezmocně rozhodil rukama a neřekl nic. Tak to byla ukázka z knihy Vítej u nás, Metude,
kterou jsem napsal a kterou v loni vydalo nakladatelství Jonathan Livingstone. Kromě knižního vydání je teď kniha dostupná i jako audiokniha. V režii Jitky Škapíkové ji skvěle načetl Igor Bareš. Takže já vám můžu popřát zhruba 8 hodin příjemného poslechu, skvělého vyprávění z naší historie, jak se možná stala a jak se možná nestala.